30. listopadu 1357 navštívil český dům císař Karel IV. A povýšil tehdy trhovou ves Nová Světlák na město Dub. A my si letos připomínáme 650 let povýšení na právní město. Císař Římský, s radostí v srdci a s velkým a hlubokým potěšením vás tímto vítáme. Všichni vás vítáme. Stejně tak vás, jak je kutěnou vaši koč, i stejně tak ctěný váš celý doprovod v naší řádové komendě. Jsme potěšení a poctění vaší návštěvou a vaším rozhodnutím nás svou návštěvou poctit. A proto jsme se rozhodli, abychom vám tento pro nás tak významný den vás obdarovali touto skřínkou ostatky svatého kříže.
jejtci výpravě ve svaté zemi se nám podařilo ukořistit. Díky vám. A děkuji vám všem za krásné přijetí. Rád bych vám řekl, že toto místo je pro mě esencí toho, čeho si na této zemi, která mě přijala za svého, vážím. Bohaté luhy a úrodná pole a zvláště hodní lidé. To jsou skvosty, kterými se nemůže pyšnit zdaleka každé město v Evropě. Ještě jednou díky, stejně tak za vzácný dar a vám všem přeju veselou zábavu v tomto dnešním velkém dni. Děkuji. Ať je král! Jak stavba komendy se krášlí a jak se rozrůstá. Díky, pane, za pozvání. Rád přijímám. Zveme i váš dvůr a všechny ostatní. Pojďme, písaři.
potěšením, že se můžeme setkat i právě zde, v těchto sklepeních, která jsou nám tak blízká. Však ne vždy tomu tak bylo. Skutku skvostné prostory, které naši předkové ve své věčné moudrosti kráčeli budovat. Doufám, že stejného přijetí se mi dostane i od hlavy tohoto místa. Nechci říkat i města, protože zatím jste stále ještě toho bez. No, běž, pan. Aby nebyl ohrán ukrajinský, ne? Dnes není správný den. Jak říkám, veselte se a následujte nás v prohlídce a v následné cestě za hlavou tohoto místa. Prosím, dámy a pánové. Císaři a králi, je nám velkou ctí přivítat tě v kraji Korještěném. Vítej v někdejším starobylém kastelánském hradu Vladislavice, kde pan Havel z Lemberka se svojí kotí Zdislavou založili roku 1237 johaniskou komendu svatého Ducha s trhovou vsí Nová Světla. Radost své návštěvy je veliká a pouze naše trvalá chudoba zapříčinili, že jsme tě nemohli přivítat s větší okázalostí. V tak utěšené době, jako je právě tato, je třeba takovéto malé trouby, aby muž byl slyšet. Takovéto malé toto, jak vidíte, stačí hlas kterékoliv osoby, jakéhokoliv původu a rázem je z něj slavná postava. Znovu tedy opakuji. Já, Karel, toho jména čtvrtý, z boží milosti král český a císař římský, povyšuji vaši trhovou ves Nová Světla na město, které nadále se bude nazývat i Dubem. Zároveň doporučuji k uvážení, aby úředník zdejší komendy Hašek byl za městského rychtáře stanoven. Bůh ochraňuj krále a toto město. To je náš velký den! I kratochvíle je třeba, aby se nám práce dařila. A proto mě následujte, budeme se veselit, budeme se smát, budeme pít a potom ženy milovat. To všechno patří v dnešní době. Myslela si, že tolikož to veškeré záležitosti se jí, tolikož to týkají, ano. No ale nebudeme se déle zdržovat, pojďme.
vládne královskou. Přítecká milost jinou nepije. Přijmi pozvání do naší městské radnice. Oni ji postavili dopředu. Za povýšení města, za obce a město. Na město duch! Vedete to jášku z gruntu, ale... A na jeho lichtáře! Když je ten velký den... Na zdraví. Na zdraví. Jak silný je ten polivštěcký rýzlink, že? Thank you.
jak se vám líbí dosavadní průběh oslav? Mně se líbí moc, já mám děsnou radost, že tady je tolik lidí. A mám radost toho, že do Duba přijelo spousta lidí, co pochází z Českého Dubu, ale odešli pryč. A najednou jsem tady viděla opravdu tolik lidí, s kterými jsem se setkala, mám z toho moc velkou radost. A co se vám na programu nejvíce líbilo, nebo na co se těšíte teprve? No já se teďko těším na tyhle ty všechny kapely, že se mě všechny moc líbí, tak se na ní těším, no a jinak to bylo všechno úplně škoda, že nám pršelo a že přišla bouřka. A kdybyste si mohla vybrat z historie Českého Dubu určitou dobu, mohla byste se vrátit v čase, kterou dobu byste si vybrala, kam byste se chtěla vrátit? No tak tohle je záludná otázka. Já jsem ráda, že žiju v této době. A když do historie, no tak asi na toho Karla IV. Líbí se mi moc, protože si užívám vlastně ty chvíle, které nás jakoby spojují, a když samozřejmě tu historii nepamatuje, 650 let je pro nás celá úplně číslo, které je moc velké, ale užíváme se to a uvědomujeme si, že patříme tomuhle městu a tomuhle tomu místu a díváme se na sebe, usmíváme a je to moc fajn. A co z programu oslav vás nejvíce zaujalo? No já myslím, že vůbec vlastně všechno, včetně i počasí, protože počasí nám vlastně také docela hraje zvláštním způsobem, že chvilku prší a chvilku je vlastně i sluníčko, takže počasí i průvod, který jsem si užil vlastně jako taky naplno, takže všechno. A která doba z historie Českého Duba vám přijde nejzajímavější? Doba? No. Petra Kuse. Každá doba je zajímavá. Bude zajímavá moc jistě i ta přítomnost, kterou prožíváme a kterou také zakusíme snad i v budoucnu. Ta bude zajímavá velmi. To vše to, co bylo, tak to všichni víme a nebo můžeme si to přečíst, ale co nás teprve čeká, to se uvidí. Ale doufám, že se budeme mít i v České Nubě. A jsme takhle spokojeni a že se budeme mít rádi. Zdravím,
Šulkej trnice, jeli to? Já jsem vše sabito. Já mám pívečko rád. Věrná láska, sudová armanáska. Pívečko, pěň. Ještě si dej píva dvě, teď už je to jedno. Pívečko, pění, víško, roztáčej. A multikára zelená. Yeah.